Poukousovkám, teďka to by joina. To je strano. To hezky, já joina. Vyšet, musíte víš, musíte jíš, víš. A teďka unshiftně, teďka unshiftně. Myslím, teďka, aby trpěl takový šestně. Kde? Minus 1, minus 16. To je blízko. Porter. On se zastavil. Minus 1, minus 15. Minus 1, minus 16. Ale vidíš ho, vidíš ho! Se vysi nahoru, minus 1, minus 14. Vidíš, se vidíš, kope se nahoru. Oh, nice! Jo! Dej na něj blok, dej na něj blok, dej na něj blok. Jo! Nice! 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 Pojď, to dáš. Co stíneš, co prostě dělat? Stíneš. Nice! Věci, kopli, další. Pozajeme to! Zabij tam, zabij. Kill, get play! Dáze, dělej, pomoct! Dělej, pojď! Někam, že ty věci! Kopli, dělej! Tak já půjde na vás, to se. Já pokud to nějak, já bych nemohl, já pokud to nějak. To ne, ty jsi kepl. Pojď. Kámo, tak to ne, počkej, tam to natočili, Joši.